vody, do plavody, dejte mi se malovat. Tak si to už... Jak jste již jistě pochopili, Velikonoce ve vile vypadají trochu jinak než venku. Místo koledníků budou chodit koledovat kolednice a vy, muži, si vyzkoušíte osud žen v tento den. A to mám jen tátě. I panáčku, na tvoje taky holčičko. Tak si dejte, jogazí. Bares. Bezvězina. Jdeš? Ty vole. Ty jsi Vendy nebo Kari? Já už nevím. No, ne, emancipovaný. Ale prostě na mě působíš úplně jinak, než jsi na mě působil v televizi. To zamiloval, viď? Pak se podívej sám na sebe, až vylezeš. Trošku... Vy jste nemohli být dva bez kamer. Aby o vás lidi nevěděli. Uvědomte si, no, že odsaď jsou normálně přenosy i přes den. Ano. A čumějí na to děti. No, přesně, no, tak ale proto... A kvůli těmhle vašim na to ty děti nečumějí. Protože to mají zakázané. Jenže víš co, v normálním životě se lidi baví o sexu, o práci a o penězích. Ne, ne, to není pravda. Tak se budeme bavit o práci. Martine, začni. Tak jo. A myslím si, že zrovna ty jsi člověk, který řekl asi nejvíc prostých slov z jedničky, takže to je těžký, aby teďka s nám tady jakože něco říkal. Tak, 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 tak. To nemyslím zle, jako. Ano, taky nejdeš příklad, když někomu jako řekne, že mu prostřelíš kolena. Bylo to v noci. Ale stejně. To je jedno, že jo, jako. Nejsi člověk, který mě určitým způsobem sklidní. Takže si se mohl být daný z toho důvodu třeba, protože jsme tady po většinou jako cholerici. Přesně. Tak si se mohl být daný za tím účelem, že prostě tady k něčemu dojde, že jo. Ale někteří lidi tak prostě... pro mě jako není mi příjemný sedět i takhle s váma, okay, se známejma jako u stolu plného bordelu prostě. Není to moje tady. Jasně, no. Já prostě tady, já tady nežiju a ty přežívám. Ale to tvoje vizitka, jako když pustí... Není. Náhodou. Ale když někdy ke mně domů. Jasně, ale pustěj tamhle tátě veme, teď tě pustěj a budeš u popelníku, u tady toho bordelu budeš ty, nebudeš tam v detailu v ksichtu. Jasně. Budeš tam u toho bordelu a bude to tvůj bordel. Jasně. A já se tam nikoho nezajímá, jako jestli to tady nechal on nebo jasně, ona. Tady se prostě nesedí. Sedíš tam ty. Je mi to úplně jedno tady. Mně taky. Ať si každý dělá v této vile to, co uzná za hodný doma. To je pravda, ale jak tím účelem seš nastrčený, jo? Fakt nevím, to nevím. Ale každopádně prostě na tvůj popud se nebudu měnit, to říkám dopředu. Já potkám toho, kde... Já zase na tom tak špatně nejsem, já už jsem venku byl, takže jako... Tak jako a na koplo tě to ten vejlet, myslíš, že by to všem... maximálně. Jo. Opravdu bylo to, já jsem pak přijel úplně happy. Kdyby třeba pomohlo... Pane, jde o to, že jeden jde pryč, pak holky jedou na dva dny pryč a my tady sedíme a to není závist, ale... Deptátky. No, i když je, trošku, je to závist. Proto to asi. V téhle soutěži tady jo, v téhle soutěži je to závist. V téhle soutěži je to fakt závist. To, že jsem během nějakých 3 hodin se od... Hele, takže máme 10 minut na nějakou trapnou sestavu. Tak jdeme, pánové, šup. Takže na značky. Tak třeba je tam napadne tam samotný neskákat. Přišli a podívej se, ty by si dal Pavlovi ruku na rameno, já tobě, ty mě. Tak. Tak. Tam není takový místo. No. Jo? No. A potom tu druhou, bravo, že bychom si udělali. Takže... A potom bych si udělal právě takový ten session. Ale že bych si to... Martine, bez session. Koule si projezd třeba. Hele, vy můžete. Myslím, že všechno homosexuální, Martine. Dobrý, tak když to, tak si to vím sám. Ne, já to nebudu vymýšlet, ale jenom trošku přemýšlej, ne, jenom homosexuálně. Ty děbile. Takže vám nenaznačuji, že mám být nekouší. No, ale musím si brýle, že jo, to bez brýle nejdu, vole. Sexuální jsou, to je mužská, šo. Tyhle, to ne. Prostě, no, už jste tam zase za buchvice, všude. No tak jo, tak... Hoště, vole, si trenýrky, hala, sleduj. Hot Village. A vendej si ty fusakle z nich. Peťo, už toho nech, lezeš mi s tím na nervy. Bože, takhle tady proudem netekla voda v kuchyni nikdy. A je to, Martine. Oh,
Jako držel jsem se dlouho. Děkuju ti. Tak se hezky posáď a relaxuj. Tady do toho bordelu. To jdu radši. Či to je to prádlo zase? To si odkopneš. To dobrý. Ale ne všechno. Tak si sedni tamhle místo Marušky, seď a nic nedělej, ne, nic nešahej. Nic nemej, nic neuklízej, nic neutírej. Nezeš, nepřepínej a hlavně po ničem nepátrej. Přesně. A rukou. Je vidět, že tady druhý den je strašně akční. Fakt. Nejsem tak vysátý, jak vy, no. Já tě vysáju dneska. Jo, Martina. Je to krásný chlap. Jako obličej, jo. Ne. Myslím tím celkově jako, že sympatický. Víš? Má charisma. Charisma, no. Charisma má sympatiák. Tak ty vždycky budeš jenom jeden. To víš, jo. Ale je charismatický. Co? Je sympatický. Co zase budou ty vole venku? Martin Hranáč se zamiloval do Petra Zvěřiny. Já jsem tomu citu na rozdávání. Na zdraví, chlape, hele. Tak já to tady přežijeme, zdraví, jo? OK, kámo. Ah, to je kuřen.